Dobrý podvečer, já vás tady vítám na naší panelové diskuzi k tématu udržitelnost v módě a designu. Mé jméno je Olo Křížová, já se vám představím na závěr a teďka si dovolím vám představit naše panelistky. Jednu po druhé začnu tady u Andreje Březinové, která je tady místní z tohoto domu. Je to kurátorka sbírky textilu a módy Moravské galerie. Andrea vystudovala dějiny umění a muzeologie na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně. Od roku 2010 je kurátorkou sbírky textilu a oděvních doplňků v Moravské galerii. Ve své práci se zaměřuje především na design 20. století, dějiny odívání s důrazem na oděvní trendy a jejich vývoj ve 20. století a současnosti. Na Svědomovské fakultě přednáší dějiny módy 20. a 21. století. Od doby příprav rozsáhlé výstavy Moravský Manchester, která byla zahájena na konci roku 2014 v Moravské galerii, se aktivně věnuje osvětě textilního průmyslu a jeho historickému významu v Brně, které díky rozsáhlé industrializaci evropských rozměrů nabývalo své podoby a rozvíjelo další průmysly a obchod. Tady vidíte na těch slidech samozřejmě další výstavy, které prošly rukama Andreje Březinové tady v Moravské galerii. Ještě navážu na Moravský Manchester, fenomén Brna jako bývalé vlnařské velmoci v oblasti Rakouska i Česka stále rezonuje a odkrývá obzory pro současné vize. Takže uvidíme, kam se budeme ubírat dál. Takže já tady vítám Andreu. Druhý host je Světlana Ruggero-Kulíšková, textilní designérka a vedoucí oboru ekotextil design na Střední škole umění designu v Brně. Ve své textilní tvorbě využívá především technologii netkané textily Art Protis, o jejíž záchranu se zasazuje již od 90. let. Jedná se o unikátní techniku, která vznikla v 50. letech 20. století v Brně. Od roku 2009 během svého dlouhodobého pobytu v Itálii začala tuto techniku posouvat od tradiční práce s vlnou směrem k současnému vyjádření a uplatnění pomocí dalších, nejen textilních materiálů. Dnes využívá textilní, průmyslový i spotřebitelský odpad a jiné materiály, které testuje pro jejich další ekologický potenciál. Vznikají tak autorské textilie využitelné v módě či interiérovém designu. Z toho vyplývají její četné spolupráce s dalšími oděvními designéry i s firmami. Svůj neutuchající zájem o udržitelnost jak textilních technik, tak textilního a módního odvětví vůbec zúročila na poli vzdělávacím. Vytvořila základy nového progresivního studijního oboru ekotextil design na Střední škole umění a designu v Brně, který přijal své první studenty už v roce 2017 a od té doby tady tento obor vede. A teď bych ji citovala, naším cílem je vychovat zodpovědného designéra udržitelné módy tak, aby přispíval k celkové pozitivní společenské změně. Tak já tady vítám Světlanu. Dále tady máme dvě zahraniční panelistky. První bude Tatiana Nikolajeva z Kyjeva. Tak vítám ji mezi námi a tady tuto oceňovanou designérku a profesorku z Kyjeva, která je také členkou Unie designérů Ukrajiny. Již během svého studia oděvního a kostýmního designu na Kyjevské národní univerzitě technologií a designu začala pedagogickou praxi. Vyučuje na fakultě designu své alma mater na oborech móda, umění a design a agronomie a design. Jako lektor vyučuje již 18 let řadu akademických disciplín, které jsem si dovolila teda přeložit a chtěla bych je tady vám předložit vzhledem k tomu, že se tam objevují takové obory nebo takové předměty, které tady nemáme a myslím si, že by to možná některé z nich by mohly být pro nás inspirativní. Takže mezi disciplíny, kterým se věnuje, jsou základy kompozice a barvy v designu, dále základy struktury designových objektů, dějiny umění, hmotné kultury a módy, předprojektová a projektová analýza v designerské činnosti, anebo třeba módní design a image a styl. Vede studentské práce, jejími rukami projde spoustu studentů,
studentské tvůrčí projekty, výstavy, je zainteresovaná do studentských soutěží, ať jako konzultant nebo jako panel, jako člověk, který vybírá a hodnotí na soutěžích. Věnuje se výzkumu a publikační činnosti, z jejich publikací zmíním alespoň dvě. Jedna byla publikována roku 2020 na Slovensku, modní návrhářství v multikulturním prostoru, a druhou, která byla publikována v Maďarsku, a jsou obě dvě teda v angličtině dostupné, a to jsou proměny stylových trendů 20. let 20. století v designu moderního oděvu s cílem sladit jeho vlastnosti. Takže vítám a jsem moc ráda, že se k nám přidala. Tak a naše poslední panelistka je z Německa, designérka Anna Zeitler, snad jsem to vyslovila dobře, která vystudovala modní návrhářství v německé Hale. Od roku 2016 pracuje jako designérka na volné noze a vyvíjí kreativní vzdělávací formáty pro udržitelnou budoucnost. Realizuje vlastní umělecké projekty, navrhuje herní a výukové materiály a pořádá rozmanité workshopy a přednášky na školách a univerzitách. Jejími hlavními tématy jsou udržitelnost, spotřebitelské chování, dopad textilního průmyslu a upcycling. Vytváří koncepty workshopu pro školy v rámci vzdělávacích týmů Future Fashion Forward. V letech 2018 až 2019 pracovala jako umělecká asistentka v oblasti textilního designu na své fakultě v Akademii umění a zároveň se věnovala samostatné výtvarné činnosti. Od roku 2019 zastává pozici lektorky pro textil design na univerzitě v Lipsku. A od roku 2017 se podílí na projektu Fairschnitt organizace Femnet jako multiplikátor na volné noze. Kromě toho je zapojena jako koordinátorka projektu v rámci projektu Fashion Revolution Week v Hale Sále. Takže tady vítám velmi srdečně. A já se představím na závěr, protože asi budu taky vstupovat do té diskuze trošinku. Já se pohybuji v modní a designové a umělecké sféře již mnoho let. Jsem vlastně taky rodačka z Brna a absolventka tehdy střední průmyslové školy textilní. Dnes je to škola, na které vyučuje Světlana. A obor, který jsem tehdy studovala, už mnoho let neexistuje, zanikl, ale vlastně díky Světlaně a dalším osvíceným lidem v jejím okolí, mezi něž patří i Andrea Březinová, se vůbec téma textilu a technik klasických vrací nejen do povědomí na akademické rovině, ale i do života. Po studiích v 90. letech jsem začala pracovat jako modelka, procestovala jsem docela velkou část světa, ale tím jsem získala docela zajímavý přehled o tom, co to je módní průmysl, protože v té době to tady bylo v jiné struktuře, v začátečnické docela. Takže jsem zjistila, kde by mělo být mé místo a začala jsem pracovat jako kreativec na různých uměleckých, většinou módních projektech. Takže za mnou, nebo jsem byla u vzrodu docela zásadních módních akcí na Slovensku i v Česku. To je asi takový můj vstup, aby jsme se dobrali, proč tady s vámi jsem. A všechny tady tyhle vlastně předešlé kroky, o kterých jsem mluvila a načetla, mě teda asi předurčili k tomu, že vás budu provázet tady tímto večerem a tady těchto povolaných hostů se budu ptát na otázky, které jsme připravili na ty okruhy. Takže vás tady vítám. A budu taky moc ráda, kdybyste náhodou i v průběhu naší diskuze měli nějaký dotaz, tak klidně zvedněte ruku, můžete ho říct a já ho pak zkusím říct do mikrofonu. Bylo by to fajn, kdyby jsme byli interaktivní, ale samozřejmě vás vůbec nenutím. Takže ještě jednou děkuji že jste tady s námi, děkuji našim panelistkám a já
tedy začnu první otázkou nebo okruhem a poprosila bych, abyste se nad tím všechny zamysleli a zkusili říct svůj náhled na to. Jak se dnešní společnost staví k udržitelnosti v módě? Spatřujete generační rozdíly a co tento přístup pro koho znamená z vašich zkušeností, případně z dostupných statistik, jak v České republice, tak ve vašich zemích nebo ve světě? Kdo by se chtěl ujmout první tady odpovědi? Dobrý večer. Tak já teda začnu, i když je to samozřejmě široké téma, které určitě není jednoduché zodpovědět. Já myslím, že to je velký generační rozdíl v tom, jak se vnímá přístup k ekologii, nebo ne samozřejmě u všech, ale když se dívám na úplně tu nejmladší generaci studentů, ať už na umělecko-průmyslové škole v Praze, nebo na univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně, nebo kdekoliv jinde, nebo třeba na střední škole textilní v Brně, tak je vidět, že pro mladé designéry, pro mladou generaci, generaci Z, je přístup k udržitelnosti něčím už mnohem samozřejmější než pro generaci střední nebo starší, že, nebo aspoň jak já je vnímám, zdá se mi, že jsou mnohem méně konzumní ve svém přístupu k životu, než jejich třeba rodiče nebo prarodiče. Už se narodili do doby, kdy obchody plné oblečení vnímají jako něco naprosto samozřejmého. Naopak jsou tím možná přesyceni a hledají alternativy k způsobu, jakým třeba žijí jejich rodiče. A není pro ně vůbec žádný problém nakupovat v second-handech oblečení a vůbec se zamýšlet mnohem hlouběji nad problémem ekologické krize a ničení přírody, možná víc než generace starší. Takže myslím, že to je dost do velké míry generační problém a myslím, že právě velká naděje pro budoucnost je v té nejmladší generaci nebo ve studentech designu, nejenom oděvního a textilního samozřejmě, ale tak, jak já vnímám studenty, hlavně třeba v Pražské vysoké škole umělecko-průmyslové, tak tam je to pro ně na všech oborech něco, co už berou jako úplně samozřejmý aspekt v tom, jak promýšlí svoji tvorbu a úplně samozřejmě to zahrnují do promýšlení konceptu své tvorby. Tak dobrý večer. Já bych, Andreo, chtěla potvrdit to, co jsi právě řekla. Já jsem, jak bylo řečeno, založila ekotextil v roce 2017, ale o udržitelnou módu se zajímám zhruba od roku 2009, kdy jsem žila ještě v Itálii a tam jsem vlastně přišla s tímto konceptem jak v kontaktu. A když jsem tady v roce 2017 začala na škole učit a hledat první studenty, tak jsem zjistila, že o tom ještě mnoho lidí neví a byl velmi těžký vůbec uspořádat nějak nábor a vůbec vysvětlit lidem, o co se jedná. Ty začátky se nějak povedly a teď po těch 5 letech vidím obrovský rozdíl v těch uchazečích. Teď jsme zrovna měli před několika dny druhé kolo, protože jsme ještě měli 2 místa volna a bylo to velmi zajímavé vidět, že tito studenti, nebo budoucí studenti, již ví, o čem je náš obor a velice se o to zajímají. A když se třeba zeptám, kde nakupují oblečení, tak mě třeba řeknou, já nakupuju v tatínkově skříni. Jo? Takže to se mi velice líbí. A já taky spatřuju budoucnost právě v té mladé generaci. Tam je to opravdu velmi silně vidět, když to ta starší samozřejmě, tak ti jsou zajetí a je velmi těžký přesvědčovat a třeba moje maminka sama jako se velmi o tu zodpovědnou módu zajímá, ale občas mě tam tak jako podhodí letáček z Lidlu a řekne mi, tak se podívej, jaký mají slevy. A já řeknu, no, nezajímá mě to. Ale opravdu ty naše studenti, někteří, ne všichni, musím říct, tak jsou velmi šikovní a mám radost, že se to postupně nějak dostává, kam by mělo, i když zase někdy jsem možná přehnaně pozitivní.
Pěkný dobrý večer i ode mne. Já jsem velice ráda, že tady mohu být. A souhlasila bych absolutně s mými předřečnicemi, protože ono se to stále důležitější v modě a v designu, abychom se tímto tématem zabývali. Trošku mě to mate. Je to stále důležitější a řekla bych, že i ti studenti u nás v Burgiebensteinu a i učitelé a profesoři skutečně oslovují tak, aby se zabývali tou trvalostí. A to právě potom přichází i od těch studentů. A já si v každém případě myslím, že je to trend, kterým se zabývá stále více lidí a myslím si, že to je třeba zdůraznit, že stále jsou ještě mladí lidé, kteří velice rádi a přímo online se zabývají tady tímto pohybem těch mladých lidí. Jsou tady samozřejmě alternativy, není všude kontinuita, ale je tady celá řada těch, kteří budou i nadále normálně konzumovat a nakupovat. Myslím si, že i ta starší generace má určitý problém. Oni totiž ví o těch negativních okolnostech, o problematice životního prostředí, ale vidí, že na to nemohou mít žádný vliv a proto se tím tak nezabývají. Proto je tam podstatně těžší u nich proniknout a dostat se do různých formátů v těch pohovorech tak, aby tady probíhaly ty odpovídající mechanismy a aby tito lidé pochopili, že třeba dělat věci jinak, novým způsobem, aby se odstranili určité rozpory, které jsou tady na jedné straně mezi tím, co si mysleli dříve a co si myslí dnes. Dobrý den. Я рада всех приветствовать. Коллеги в сфере дизайна, хочу сказать, что тема устойчивой моды актуальна и в Украине, однако противостояние массовой моды и устойчивой моды еще достаточно велико. Я думаю, что для развития и для такого вот массового употребления пройдет еще какое-то время, чтобы люди восприняли, ну, скажем так, в мировом масштабе и начали широко использовать эти возможности устойчивой моды, устойчивого дизайна. Мы всячески в университете, как преподаватели, стараемся поддержать это направление, потому что понимаем, что за этим наше здоровье, будущее, будущее наших детей, поколений будущих. Студенты потихонечку тоже воспринимают, пытаются делать свои какие-то творческие, научные шаги в этих направлениях. И вот на слайдах вы видели работы, когда была моя презентация, вы видели, извиняюсь, может быть, надо перевести. Вы видели работы моих студентов, вот как раз которые из области устойчивого дизайна, которые мы работали в этом направлении с ними. No, tak já vás vítám a já bych chtěla právě říct, že my ten problém máme úplně stejný, jako to mají moje kolegové z Česka a z Německa, že my jsme měli právě strašně hodně těch případů u studentů, že oni tu udržitelnost a ten problém masové spotřeby, oni to prostě si dělali jako svůj hlavní obor a strašně hodně se zaměřuje svou tvorbu na právě prostě, aby našli nějaké možnosti, aby ten problém vyřešili. A jak vy jste mohli už vidět na těch slidech v té prezentaci, tak my jsme tam právě měli několik prací našich studentů, kteří oni udělali za posledních několik let a je tam vidět, že oni prostě a že oni přes tu svou tvorbu prostě se snaží nějak bojovat tu masovou spotřebu. Uh,
Děkuji Štefetovi, kolik přistálo mě. Já bych jenom k tomu doplnila, že takový můj postřeh, protože jsem ze studenty vysokých škol vlastně od těch 90. let z té střední školy a pak jsem prošla s některými designéry vlastně to jejich vysokoškolské vzdělání a už na začátku toho tisíciletí. Musím říct, že vlastně tam byla taková docela silná vlna u designérů. Tehdy to byli mladí lidé, kteří vlastně byli velmi nespokojení s tím školním systémem tady v České republice ve smyslu, že velmi spatřovali smysluplnost toho být zodpovědný k tomu, co dělají, jak navrhují a jaký dopad je ta jejich práce na tu masovost. A takže tam byla taková vlna, že vlastně někteří designéři opravdu vlastně skončili se studiem, protože ta škola vysoká jim nenabízela vůbec tu možnost uplatnit svůj obor ve smyslu, který spatřovali, že je důležitý pro další vývoj. Takže já jsem zaregistrovala tady tenhle trend od designérů, od studentů a vlastně teď se to pomalu, až to je 20 let už, jo, a teď pomalu se to dostává do osnov a aspoň to, že se tady děje, že máme tento obor tady na střední škole, je prostě vlastně z toho úhlu pohledu jako úžasná věc. Tak já budu pokračovat dál s další otázkou. Přístup designera k problematice udržitelnosti je z etického hlediska dlouhodobá záležitost, nejen trendová, vzhledem k atraktivnosti a medializaci problému. Jak se toto téma projevuje ve vzdělávacím systému, osnovách designových, návrhářských oborů? Vy, kteří s tím máte zkušenost, což tady máte vlastně všichni z nějakého úhlu. A jestli můžete uvést příklady, kdy se daří integrovat udržitelnost do kreativních návrhů studentů a naopak, kde spatřujete rezervy a případně máte náměty na jejich řešení. Tak já třeba začnu. Já musím jenom ještě k tomu říct, že vlastně vůbec nevím, jakým záhadným řízením osudu se stalo to, že se tady ten náš obor objevil před těmi 5 lety, ale prostě se to stalo. A já jsem za to velmi vděčná. Já jsem vystudovala lhostejnou školu jako ty. Maturovala jsem v roce 88 a v té době jsem vlastně potom studiu, když mě dala ta škola velmi jako důležitý řemeslný a výtvarný základ, ze kterého dneška čerpám, tak jsem potom netoužila vůbec jakoby v tom módním světě zůstat, protože mě móda jako taková připadla povrchní. A až před těmi 5 lety, nebo vlastně více než před 5, 10, když jsem ještě byla v Itálii, tak jsem se dostala k té otázce udržitelnosti a najednou mi to začalo dávat smysl. A teď, když jsem měla možnost začít pracovat se studenty na tady tohleto důležité téma, tak jsem si uvědomila, že jsem se konečně dostala tam, kde jsem měla být přes studium fotografie, videoartu a všech těch různých oborů, který jsem postupně integrovala do své tvorby, tak se to všechno najednou jakoby slilo do jedné linie a měla jsem možnost konečně začít dělat to, co jsem asi byla předurčená dělat, nevím, jinak si to nemůžu vysvětlit. No a takže tady ty osnovy si myslím u toho našeho brněnského oboru jsou opravdu, si myslím, unikátní v tom, že opravdu konkrétně jedou po nějakých konkrétních problémech, který si začínáme už v prvním ročníku vysvětlovat, což je ten backstage do té módy, takže začínáme těmi negativními dopady, co se týče dopadu na naše životní prostředí. Takže trošičku naše studenty svým způsobem musím šokovat a postupně začínáme hledat ty cesty. V tom prvním ročníku se díváme na sami sebe jako na spotřebitele. V podstatě hledáme to řešení ve našem vlastním šatníku. Uvědomuji si, já mi říkám, že vlastně naše
ta pravá revoluce se děje v našem vlastním šatníku a je potřeba si zhodnotit, kolik oblečení máme, jak dlouho nosíme, jakým způsobem se o něj staráme. A postupně to prostupuje do druhého ročníku, co se týče nové role toho designera, protože ta nová role spočívá opravdu v tom zodpovědném udržitelném přístupu. A začínáme sestavovat nějaký vlastní manifest, vlastní hodnotový žebříček, podle kterého se začnou ty studenti postupně řídit. Začínáme si říkat takzvané naše desatero, říkáme tomu desatero, když je to 10 udržitelných designerských strategií. A tyto strategie jsou vlastně nástroje vyvinuté konkrétně pro návrháře modního průmyslu na Chelsea College of Arts. Já jsem od nich získala tady tyto nástroje, tuto sadu, kterou používám velmi úspěšně po celou dobu, které nám svým způsobem se snaží zaškatulkovat ty hlavní problémy, protože je to celkem velký chaos kolem nás a je to velmi těžké se v tom vyznat. Takže hledáme nebo konkretizujeme tyto konkrétní problémy a snažíme se dívat, jak ten designer v té designerské fázi může ovlivnit každý tady tento problém nějakým způsobem. A ten vlastní manifest si děláme proto, jak jsem řekla, aby hledali studenti nějaký svoje hodnoty. Je jasné, že budoucí návrhář nemůže zhodnotit ve svém návrhu všech 10 strategií, protože je to velmi, velmi náročné a neexistuje 100% udržitelný design. Vždycky někde něco poškodíme nebo někde uděláme ne chybu, ale prostě každopádně konzumujeme. A každý máme svou vnitřní hodnotu, někdo třeba chce používat materiály, které snižují chemický dopad, někdo spíše se chce zaměřit na materiály, kteří snižují využití vody a tak dále, takže nebo třeba snižování odpadu textilního, nebo někdo se více chce zaměřovat na aktivismus, jo, je toho tam prostě více. A samozřejmě některé se nám snaží splňovat na té střední škole lépe, protože je to jednodušší. Některé jsou více konceptuální, jako třeba snížení chuť konzumovat, že? Tak to je takové jako konceptuální téma a je to hodně o spolupráci se zákazníkem nebo o tom emocionálním designu, tak aby se to tomu spotřebiteli potom dlouho líbilo a zůstalo to v té skříni. Takže tak zhruba v rychlosti z mého pohledu. Dalo by se o tom mluvit hodně dlouho, ale nechci brát slovo ostatním. Já si myslím, že na vysokých školách to není zatím úplně součást osnov, udržitelnost, že by přímo se integrovala do nějakého systému učebního, ale určitě je to velké téma, kterých si všichni vedoucí ateliérů, minimálně na umělecko-průmyslové škole v Praze, ale i jinde, všímají velmi pečlivě. Kdybychom zůstali jenom u módy a textilu, tak právě ateliér designu oděvu a obuvy Liběny Rochové několikrát už vlastně ukázal, přímo prezentoval téma udržitelnosti jako téma klauzurní a studenti měli za úkol zpracovávat třeba textilie z charitativního obchodu, SeaRider, ale taky třeba čalounické materiály nebo úplně materiály, které bychom si s oděvem rozhodně nespojovali. Nebo někteří studenti používali polyvinyl alkohol, materiál, který se působením vody třeba úplně rozpustí, protože se zamýšleli nad problémem biodegradability, vlastně toho, aby po oděvu nezůstala žádná stopa. S samozřejmou součástí je zero waste přístup, hledají různé koncepty, jak zpracovat metráž tak, aby z toho byl minimální odpad. Takže myslím, že jako přirozeně tam toto téma rezonuje a není to jenom ten přístup zero waste nebo upcyklace, ale i právě ten návrat k tradičním technikám. I druhý ateliér Pavla Ivančice zpracovával téma modrotisku, téma návratu k různým tradičním lokálním technikám je také velké téma odivního designu a
právě mladí designéři se snaží ukázat, jak by se tyto tradiční techniky daly, jak aby mohly být atraktivní vlastně pro mladou generaci a daly se používat třeba nejenom v oděvu, ale i v bytových textilích. Někteří studenti jsou opravdu velmi radikální a možná i překvapují své pedagogy, protože opravdu jsou velmi důslední v tom svém přístupu k udržitelné modě. Takže jako téma svých diplomových prací třeba odmítají úplně vytvořit jakýkoliv oděv. Renata Dračková například vymyslela místo finální diplomové kolekce, tak vymyslela aplikaci, celý takový systém pomoci uprchlíkům, protože to pracovala při uprchlické krizi v roce 2018, myslím, tu diplomovou práci, a byla to vlastně aplikace, která měla soustředit spodní prádlo pro migranty, kteří proudí Evropou, a vlastně jejím smyslem její práce už nebyl vytvořit žádný konkrétní oděv, ale naopak už spojit ty už existující výrobce a propojit je s těmi charitativními organizacemi, které podporují právě uprchlíky. Takže někteří studenti jsou opravdu velmi radikální a ani vlastně nepokračují v tom, co vystudovali. Lenka Vacková třeba si založila obchod Textile Mountain, takže už jako nepracuje vlastně jako oděvní designérka, ale naopak se snaží poskytnout těm, kteří šijí textilie, které jsou odložené, nějaké deadstock materiály a nebo materiály, které někdo už nechce použít, ale někdo jiný by chtěl. Takže to jsou různé přístupy a koncepty, a nejenom v tom oděvním designu, ale i také v textilním designu. Jitka Škopová velmi dobře vede ateliér textilní tvorby na umělecko-průmyslové škole, kdy se snaží studenty vést k tomu, aby promýšleli vůbec materialitu jako takovou, hledají různé nové přístupy, co to vlastně je textilie, že to nejsou jenom tradiční látky, tak jak je známe, bavlna, len, polyester nebo něco takového, ale že to můžou být materiály vznikající z přírodnin, třeba z chorošů nebo ze zbytků švestek, a snaží se je motivovat k tomu, aby se rozhlíželi po svém nejbližším okolí a hledali takové materiály a snažili se z nich, nebo i z odpadních materiálů, vytvářet úplně materiály nové. A právě snaží se propojovat tradice a zároveň ale úplně jakoby nové vize v materialitě. Ale není to samozřejmě umělecko-promyslová škola, ty zajímavé přístupy jsou na všech vysokých školách, ale myslím si, že to není součást ještě osnov, to určitě ne. Já bych řekla také, že tyto věci u nás nejsou pevnou součástí učebních osnov. Já bych to také viděla tak, že ten produktový design, textilní design je tady důležitou otázkou tam, kde se právě snažíme bezpodmínečně o trvalost, o trvalý přístup. Tam se to dosud nestává v plné míře a tam se někdy stává právě, že právě v oblasti textilního designu, kde jsou vynikající profesoři, kteří se tím zabývají už dlouhá léta, jsou angažovaní a zpracovávají různé projekty a právě ti postaví na nohy tady tyto nové věci v souladu s výzkumem, kde například v institutu Maxe Plancka, ale i v jiných vysokých školách se zpracovávají různé houby a řasy, různá barviva, která jsou světlostálá. Ta tam byla vyvinuta ve výzkumu a zpracovávají se tady teda různá řešení, ale přesto považujeme za velice důležité to, aby se ta trvalost stala důležitým kritériem, což ještě stále úplně není. Takže tady je třeba, aby se automaticky myslelo už na tu trvalost, a v oblasti módního designu se toho momentálně děje hodně. Když jsem
já před 6 roky dělala bakalářské práce, tak tam jsme se chtěli zabývat právě návrhem trvalé módy. A řekla bych, že teď s tím čerstvým větrem, který přichází s novými profesory a s novou dynamikou, že teď to přichází, protože teď vznikají odpovídající kolekce a také dochází k více konzultací mezi designery a módou. A tady skutečně je to tedy otázka nového větru a dochází k takové integraci těchto témat. Я хочу поделиться в первую очередь таким фактом. Вы спросили, где вдохновление можно почерпнуть для такой тематики. И вот моя научная деятельность в дальнейшем и преподавательская началась с изучения бионики. Já bych chtěla právě začít s tím, že vy jste v té otázce zmiňovala o tom, kde vůbec hledáme napady a různé prostě drahy, jak prostě se zapojujeme k tomu problému, tak já bych chtěla říct, že když jsem jen se začínala s tou svou pedagogickou kariérou, tak já jsem právě začala to přesto, že já jsem měla velký zájem o tu témat bioniky. Бионика на самом деле помогает решить много дизайнерских проблем, в том числе и проблемы экодизайна, проблемы устойчивого дизайна. И часто, чаще всего на практике ее использовали дизайнеры архитектуры. Ну и мы как практики фэшн-дизайна тоже стараемся внедрить, скажем, эти принципы и усовершенствовать в дизайне костюма. Та техника бионики есть страшно важна про тен фэшн дизайн, потому что годне то помогает усовершенствовать дизайн объекта. Доцеле годне то помогает udělat ty fashion objekty perfektní. Že to nám pomáhá s řešením těch ekologických problémů a udržitelné mody. A jak já vím, tak prvními, kdo začal používat tu techniku bioniky, byli architektorži. Ale my jako fashion designery a návrháři, my prostě se snažíme таки ту технику уделать поужительную. И мы вот попробовали внедрить в программу обучения для наших студентов такие задания, которые будут содержать задания на биотрансформацию и применение бионики в области дизайна костюма. А мы как педагоги на Народной университете в Киеве, мы снажили праве запоить наши студенты, а если сознамить, через ту вилку с той техникой бионики, что мы просто бегем той вилки давали им разные отазки, которые бы они могли самостоятельно просто решить помощью той бионики. Ну, в первую очередь, студенты, конечно, выдвигают креативные идеи. Они могут быть не всегда находить практическое применение, потому что в дальнейшем нужно еще скоррелировать с средой, с промышленной средой и так далее. Но эти идеи на самом деле заслуживают внимания. Возможно, некоторые из них могут быть реализованы и в промышленной сфере дальше. Teďka a na začátku právě se to tak stávalo, že ty návrhy, které naši studenti nabízeli, oni byli spíš takové tvůrčí než použitelné, že oni se právě se zabývali spíš o to, jak vyřešit ten problém, než jak by to mohlo prostě fungovat spolu s tím průmyslem. No.
Děkuji za vaše odpovědi a nebo reakce na tady toto téma. Vy už jste skoro všechny jste tam naťukli vlastně nové technologie tady v tomto tématu udržitelnosti. Já bych v tom možná chtěla ještě chvíli pokračovat s tím zaměřením na nové technologie. Jestli jak to koreluje nové technologie, aplikace nových technologií s tímto problémem a jeho medializací. A já už jsem to tady, už to tady zaznělo jednou, možná dvakrát z mé strany, ta medializace, protože si myslím, že to vlastně hraje velkou roli i v tomto našem hlavním tématu. A spojení s novými technologiemi se tady samozřejmě velmi nabízí. Tak jestli k tomu ještě byste něco dodali v tomto kontextu, někdo z vás? Tak já jsem se nedávno dozvěděla, že v roce 2025 vejde v činnost, nebo jak bych to řekla, nové pravidlo. A to povinné třídění odpadu, vlastně taková rozšířená zodpovědnost pro jednotlivce, ale i firmy. A to znamená, že vlastně budeme muset třídit textil tak, jako třídíme papír, jako třídíme plast a všechny tady ty materiály, tak textil dneska, my sice máme kontejnery na třídění textilu, ale je to na každém z nás, jestli tam opravdu ten textil hodí, anebo hodí do směsného odpadu. A myslím si, že právě firmy budou velmi potřebovat v budoucnosti, v nejbližší budoucnosti, technologie, které podpoří možnost recyklace textilu jako takového, protože máme tady obrovský problém přebytku textilu. Kdybychom vlastně dneska přestali cokoliv produkovat textilního, tak máme na stovky let materiálu a nemusíme nic vyrábět, jenomže v naší DNA lidské je prostě ta kreativita, my potřebujeme tvořit, my to máme vlastně v sobě a bez toho to prostě nepůjde, takže my musíme najít jiné způsoby. A nedávno jsem zrovna byla na exkurzi v textilním zkušebním ústavu tady v Brně, a takže tam mě potvrdili tady tuhletu mou domněnku, že opravdu bude potřeba těchto nových technologií na recyklaci, které jsou dneska už vyvíjeny, některé jsou ve fázi pouze prototypování, některé jsou ve fázi už v té rozšířenější verzi na, aby se to rozšířilo více v tom průmyslovém měřítku. A je potřeba se zaměřit na tohleto. Především budou zaměřovány tyto technologie na recyklaci, takzvaně fiber to fiber. To znamená textil, který bude nějakým způsobem rozcupován, rozpuštěn nebo nějakým termickým působením rozvolněn a bude z něho opravdu nové vlákno, ze které bude vyráběn textil. Tyto technologie mě velmi zajímají, mě třeba zaujala firma Refibra, nebo firma typ technologie Refibra, která je v Rakousku, v Lenzingu, a ta se zaměřuje na recyklaci. Je tam poměr 80% liocelu, což je udržitelná viskóza, a 20% bavlny. Nebo je velmi zajímavá technologie RenewCell a oni mají jakoby výstupní produkt, takovou hmotu, takovou kašovitou hmotu, kterou suší na pláty a potom nabízí dalším firmám, které je dále zpracovávají na vlákna, viskozová vlákna, ale je zajímavé, že vstupním materiálem pro tady tuhletu hmotu je ve velkým podílu bavlna. Jo, jsou to trička nebo denim. A to do dnešní doby vlastně nebylo příliš využíváno. My už tady máme stovky let velkou tradici v recyklaci například vlny, že to například v Itálii kolem oblasti Práta jsou na to zaměřené firmy stovky let a je to monomateriál vlna, kdežto obrovským problémem dnešního průmyslu jsou směsové materiály. A další typ technologie, kterou bych chtěla v této oblasti nominovat, tak je
technologie, kterou vyvíjí Švédsko. Zapomněla jsem přesně teď ten název, ale je to technologie, která dokáže za pomoci laseru detekovat typ materiálu automaticky a tohle to potom vyfoukává do různých kontejnerů podle toho, kde je jaký typ materiálu. Velkým problémem jsou totiž etikety, visačky. A ještě se vrátím k těm statistikám, které si chtěla zmiňovat. Tak já jsem se dozvěděla, že ze 70% například tady u nás v České republice ustříháváme prostě visačky etikety, takže potom vlastně v té konečné fázi toho produktu my nevíme, z jakého materiálu je ten textil. Takže tohle to je obrovský problém a myslím si, že součástí toho designerského procesu je udržet tu visačku na tom oděvu. Jo, protože je to často z nepříjemného materiálu, jsou to obrovské třeba až knížky dneska, které tam prostě zavazí, nejsou vůbec plnohodnotnou součástí toho oděvu a to si myslím, že se musí stát. A klidně za pomoci nových technologií. Jo, už se do toho zapojují QR kódy a myslím si, že je tohleto jedna z mnoha důležitých částí, jo, těch technologií. Určitě tady budu mluvit kolegyně ještě z jiného soudku. A já bych chtěla zmínit ještě jednu oblast. Možná jste si všimli, že součástí naší nové expozice je i digitální moda, model Julie Vostalové. A možná u nás to teprve je téma, které teprve se rozbíhá nebo začíná si všímat právě mladá generace motivních designerů, ale ve světě je to čím dál běžnější a čím dál rozšířenější. Hlavně ve skandinávských zemích nebo v Nizozemí, ve Velké Británii jsou už firmy, které se přímo zabývají pouze virtuální módou. A možná pro nás, pro starší, to zní třeba úplně bizarně, že někdo je schopen a ochoten utratit peníze pouze za něco, co existuje virtuálně, jen v počítači. Ale nejsou to jen takzvané skins nebo oděvy, virtuální oděvy pro virtuální postavy nějakých počítačových her, ale jsou to vlastně virtuální oděvy, které si lidé, a je jich opravdu mnoho v zahraničí, kupují sami pro sebe a pro zase mladou generaci, která používá Instagram a je to pro ní naprostá samozřejmost. Je to vlastně něco, co si koupí jenom proto, aby mohli mít nějakou zajímavou fotku na svém Instagramu. A zase možná to zní úplně bláznivě, ale všichni, kteří se teda tématu digitální mody, které se o to zajímají a zabývají se tím, tak právě zdůrazňují, že je to i jedna z možností udržitelné mody, protože různí influenceři a lidé, kteří by jinak potřebovali obrovské množství oblečení pro to, aby neustále postovali své zajímavé fotografie ve zajímavých oděvech, tak si vlastně kupují pouze to virtuální oblečení. A nemusí to být teda úplně jenom virtuální realita, virtuální oblečení, ale některé firmy se zaměřují na to, že se vlastně úplně obrátí ten princip. V běžném oděvním průmyslu vznikne nějaký oděv a pak čeká na svého zákazníka. Ale jiný princip může být i v tom, že ten oděv vznikne virtuálně, v různých střizích, v různých barevných variacích a zákazník si ho vlastně koupí virtuálně a teprve pak se ten oděv ušije, takže tím odpadá zboží, které by se neprodalo. Takže tak. A právě Julie Vostalová je jednou z těch oděvních designerek, které se v České republice tomuto tématu věnují a možná právě proto, že vystudovala oděv v Nizozemí a ona vlastně chce zredukovat ten přípravný systém, který ten návrhář má, než realizuje svůj návrh, kdy vlastně probíhá celý ten designerský proces pouze v počítači, celý ten návrh, střihy, přikládání střihů na látku,
hraní si s tím střihem, koncept toho oděvu, to všechno vlastně probíhá virtuálně, pouze v počítači, v 3D programech, na virtuálních modelech a teprve to, co jí připadá jako nejzajímavější varianta, nejzajímavější střih, nejzajímavější koncept, tak teprve finálně ušije. Takže i to je třeba cesta k udržitelnosti i pomocí 3D programů modelovacích a digitální moda. To je skutečně asi taková myšlenka k vývoji modelů. Také vývoj s automatickým rozpoznáváním všech textilií je taková super věc, je to důležitý krok, nejenom v Česku, ale v Německu je to dnes něco, na čem se hodně pracuje. Věci se takto třídí, aby se ten materiál vyplnil, protože ty etikety chybí. A jde o to, aby se ten recycling neprováděl pouze u nějakého procenta těch oděvů. Skutečně jde o to, aby se kus od kusu provádělo toto třízení, aby se získávaly materiály, které se pak dají dále prodávat a aby s tím recyclingem potom vznikal materiál bez všelijakých laků a takových věcí. A na konci, i když ty věci rozpoznáme, máme velký problém se jich zbavovat, protože jsou to materiály, které se těžko dají v tom průmyslu odstraňovat, protože je to obtížné, je to energeticky náročné, čili my nemáme žádnou statistiku, která by ukázala, že se aktuálně z energetického hlediska ty materiály získávají tím recyklingem tak, aby se to vyplatilo. Ale potom se někdy musí prodávat až 70% bavlny, 70% čerstvé barvy. Takže tak je to otázka, jestli to může vést k nějakému stabilnímu kusu oděvu a k něčemu, co má pěkný povrch. A potom vznikají některé ty věci z těch PET lahví a místo toho se z toho pak dělají, aby ty lahve se všude povalovaly, se z toho potom mohou dělat části oděvu. Já jsem v každém případě proto, aby se tyto technologie rozvíjely dále. Ono je to velmi důležité, i když je to třeba nákladově náročné, ale funguje to v průmyslu nejen u nás, ale jakmile je to výhodné něco takového vyrábět, mělo by se to také používat, mělo by se dělat recycling, recyklace tedy a ty recyklované materiály by se potom měly dále používat, aby se z nich dali vyrábět stále nové a nové produkty. Tak, aby to byly věci, které se dají používat v nejrůznějších prostředích, třeba v poušti Atakama, kde je veliký úpal a tak dále. Čili tady jde o to, aby nevznikalo tolik odpadů a ty odpady, které vznikají, aby se dali využívat. K сожалению, můj ответ на вопрос будет не такой обширный. Мы сейчас ведем с вами дискуссию в то время, как на Украине, как вы знаете, идут военные действия. И для граждан Украины, для многих сейчас стоят немножко другие задачи, задачи экстремального выживания. Но что могу сказать одно, это то, что большинство из нас вынесли большой урок из этого. Урок в том, что мы можем на самом деле обходиться без большинства вещей, которые у нас есть. И актуальность этой темы действительно большая. Я думаю, что мы, как граждане Украины, я думаю, мы вернемся к этому немножко позже. Дай Бог, у нас все наладится в стране. Já se strašně omlouvám, že bohužel moje odpověď nebude taková široká, jako byla u mých kolegů. Je to proto, že teďka, co my máme tu konferenci a prostě mluvíme o udržitelné modě, tak v našem rodném státě teďka se válčí a naše lidé teďka nemají právě
potřebu se zabývat tady tímto problémem jako první a nejdůležitější otázkou. Jenže já bych ještě chtěla říct, že tady tato situace mě a hodně mých známých a prostě lidé z Ukrajiny, oni nás naučili tomu, že my opravdu nepotřebujeme tolik věcí, kolik si v tom běžném, bezstarostném životě si kupovali a prostě občas to používali. Děkuji za vaše odpovědi a za vaše reakce. Anna tady docela mi udělala takový hezký úvod k mé další otázce, která na to navazuje. Úplně v základu zní, jaký je podle vás rozdíl mezi teorií a praxí problému udržitelnosti v módě. Já to rozvedu. Je podle vás v symbióze uvědomění designéra v jeho přístupu k tvorbě a následně společností, která jeho produkt kupuje, používá? A ještě jinak řečeno, domníváte se, že je v rovnováze přístup designéra s přístupem konzumenta k tématu udržitelnosti a ještě dále s přístupem klienta, což je nějaká korporace, která navržený design produkuje v masovém měřítku? Nevím, bylo to složité, mám to ještě dobře, já to ještě úplně zkrátím, jo? Ale jako bylo to důležité to definovat. My se tady bavíme o tom, jsme v takovém kruhu designér a jak designér přistupuje ke své tvorbě a k tomu, aby byla udržitelná. Ale ten designér reaguje na celou společnost a celý řetězec, který samozřejmě vlastně končí teda nějakým producentem, výrobcem, který chce vydělávat peníze, řečeno úplně vlastně pragmaticky. A přístup udržitelné módy vlastně nikoho, kdo vyrábí, nebo vůbec udržitelného přístupu, abychom měli v šatníku pár věcí, které si koupíme jednou za 10 let, vlastně nikoho nebude zajímat v té části té produkce. Jo, proto toho koloběhu. Proto mě zajímá ta otázka toho, v jaké to je symbioze. A tady Anna vlastně mluvila dobře o tom, všechny jste mluvili výborně, ale ona to tak jako načrtla, nakopla to téma toho, že se toho musíme vlastně ujmout a máme aplikovat ty nové technologie. Ale chce to ten průmysl, i spatřuje v tom ten průmysl vlastně nějaký zisk, něco, co by mohlo být přínosné, protože pořád žijeme v době, kdy jsme zaměření na ten efekt toho, co vyděláme vlastně, jo? Řečeno úplně polopaticky. Jestli s tím máte zkušenosti někdo, nemusíte asi všechny na to třeba mít k tomu, co říct, jestli vás k tomu něco napadá, když posíláte pak i ty lidi dál. A já vlastně se vrátím zase k tomu, že pořád mám dojem, že to je spíš mediální pořád téma a velmi úzkoprofilové jenom pro velmi malou skupinu lidí, která se tím zaobírá, která se s tím vyloženě setkává, ale nejde to dál v tom řetězci. Nebo ne v takové míře, v jaké bychom chtěli, vzhledem k tomu, kolik let už se tady tímto tématem zaobíráme a to nejsou jenom diskuzní panely tohoto rázu, kde se nás tady pár lidí sejde, kteří s tím nějak korespondujeme a dotýká se nás to, ale jsou velké veletrhy v Německu, v Berlíně, to byl vlastně první takový, opravdu to byla taková vlajková loď toho ekodesignu, to je zpět minimálně 10 let, 12 let. To je obrovské množství vlastně financí, prostředků. A není to zase tak krátká doba na to, aby byl nějaký efekt. Já ho moc nevidím pořád. Jo, já pořád vidím i teďka po lockdownech, kdy se všechno otevřelo, tak ty lidi běželi tady v Česku prostě zase do toho
do těch řetězců a kupovali úplně jak utržení ze řetězu. No, já přesně v tomhletom spatřuji taky velký problém. Tady určitě máme spoustu mladých kreativních designérů, kteří myslí na udržitelnost, ale většinou tak, aby dělali to, co pokládají za smysluplné a důležité, tak si buď založí nějakou malinkou vlastní značku, ale to jsou potom drobné značky, drobné ateliéry, dílny, které kdo chce, tak si je najde, ale většinová společnost buď se o to nezajímá, nebo jsou pro ně neviditelný, ale samozřejmě také pořád je to pro ně cenově buď nedostupné, nebo za to prostě nechtějí dát víc peněz, než jsou zvyklí z těch běžných konfekčních řetězců za textil, který se sice vyrábí v Asii, ale prostě mají představu, že oděv je něco, za co je zbytečné vydávat příliš mnoho peněz. A vidím velký problém v tom, že se nenapojují právě ty oděvní firmy v České republice, které přežily 90. léta a fungují, takže nespolupracují s mladými designéry, že si pořád podobně jako za socialismu vystačí s nějakými firemními návrháři a nedávají prostor pro nějakou tu mladou generaci designérů, která by přemýšlela trochu jinak, trochu by tu značku třeba nějak posunula a zároveň by zatraktivněla ty věci, které mně připadají většinou prostě strašlivé, tak by je zatraktivněla pro mladé a tím by vlastně vznikala konfekce, která by byla cenově dostupná, ale zároveň i designově atraktivní pro lidi, kteří jinak jdou potom do toho oděvního řetězce těch konfekčních firm globálních, kteří prostě vyrábí tak, aby to bylo co nejlevnější. Kdysi tady existovala platforma, myslím kolem roku 2000, která se jmenovala Local Icons, což bylo přesně jakoby snaha o to propojit absolventy vysokých škol, oděvní designéry s těmi velkými firmami, jako je třeba Jitex Písek. A chvilku to i fungovalo a vznikly úplně takové ty basic kousky, takové ty základní věci, co každý potřebuje do svého šatníku a nikdo se asi bez nich neobejde, jako bílá košile, černý rolák, úplně jako základ, bílé tričko, černé tričko, které třeba právě se vyráběly jakoby v té velké firmě, která to vyrábí po 1000 kusech, tím pádem ta cena je přístupná a zároveň to mělo prostě ten šmrnc a tu kreativitu těch mladých designérů, ale přestože to mělo úspěch a myslím, že se to okamžitě během chvilky se to všechno vyprodalo, tak ty velké oděvní firmy prostě nepokračují tady v té spolupráci s mladými designéry. Stačí jim ten podnikový návrhář a ta neustále se opakující prostě varianta oděvu, které cílí většinou na generace starší, nebo nevím jaké teda. A nemají prostě potřebu nějakého progresu. Pohádáme o slovo. Ne, zaznělo tady slovo korporace a to vlastně souvisí s naší globalizovanou společností, že? A když se řekne korporace, tak my všichni víme, že tady taky funguje takzvaný greenwashing, že? Kdy se část té produkce, pouze část překlopí do té udržitelné módy, že? Takže my máme tady různý sustainable collections a tak dále, anebo podíl biobavlny je pouze při té vstupní části, ale potom nikdo už nehlídá ty další procesy, který se v tom hodnotovém řetězci vlastně dějí. A já tady spatřuju právě světilko naděje opět tady v té legislativě, která by měla přijít za ty 3 roky, protože ta rozšířená zodpovědnost firmy bude kontrolována a firmy, značky budou muset znovu zpětně vybírat ten jejich textil. A
nějak si ho dále hlídat. Takže tam si myslím, že by to nějakým způsobem potom mohlo zarezonovat i jako v propojení těch hodnot toho návrháře a nadále těch značek, firem, korporací a tak dále. Je to těžká otázka. Já si myslím, že aktuálně ještě není symbióze minimálně mezi tím šílenstvím na tom trhu řetězců a já si myslím, že klíč k obnovení toho správného stavu a kdy by opravdu rozuměli, zda ten kus oděvu pochází z nějaké velké továrny nebo co všechno v tom vězí a já si myslím, že to může taky přinášet radost nad tím, že sami něco uděláme, sami něco ušijeme, nebo lidé ušijí. A myslím si, že si lidé pak budou více těch věcí vážit, budou se o ně víc starat, budou je lépe udržovat. A myslím si, že tady je potřeba prostě, aby se nevyhodilo něco, protože tam chybí knoflí, protože to je něco, co mi připadá zcela hrozné. Protože když se tyto věci budou stávat, tak potom se zase budeme pohybovat v tom bludném kruhu a budeme platit vysoké náklady za ty věci, nebo nebudeme mít výměnné systémy a bohužel musím konstatovat, že na dobrovolné bázi to nefunguje, aby velké podniky vyráběly trvalým způsobem, nebo aby se chovaly trvalým způsobem. Tady se sice sem tam něco děje, ale bohužel tady musíme zaznamenat, ať jsou to papírové sáčky nebo spousta jiných věcí, které nám ukazují, že se toho zase tak moc nezměnilo a že v této souvislosti nemůžeme dosáhnout trvalosti, pokud se nebudou k tomu provádět odpovídající kampaně a pokud se skutečně nebudou přinášet odpovídající zákony. My teď máme takový, od krátké doby takový zákon týkající se těch řetězců, ale samozřejmě se to musí všechno odehrávat ještě ve svazech zaměstnanců a v ekonomických sdruženích, protože tady je první, aby vlastně se ten první stupeň toho dodavatelského řetězce přímo prováděl tak, aby navazoval na další kroky, které by byly strukturovány stejným způsobem. A z toho je potřeba vytvořit takový kadlub, ve kterém se to všechno zrodí a skutečně se musíme zasadit o to, aby veškeré úpravy, které jsou potřeba, přicházely, aby skutečně se přispívalo k tomu, a to na bázi dobrovolnosti, aby, protože jinak tento velký úkol opravdu nezvládneme, protože tady vždycky u těch podniků jejich maximum je zisk a vůbec to není prostě ochrana člověka a toho prostředí a to jsou věci, které musí i u těch oděvů se dostavit tak, aby se to vyplácelo. Ну, мне сложно оценить ситуацию в промышленности и что, собственно говоря, какие факторы влияющие, так как я представитель образовательной сферы. Единственное, что могу добавить, что такие есть сложности, такие моменты, которые затрудняют выход каких-то идей, генерирование идей. И вот представление этих идей, уже реализация этих идей, это то, что студентам часто не хватает опробовать свои идеи на практике. То есть недостаточно представлено в университетах оборудование промышленное, современное, которое уже позволит работать как раз вот с методами ресайклинга, то есть с продукцией ресайклинга и вот этой вот темы, которую мы обсуждаем. Nemůžu si vůbec dovolit představit, jak to vypadá právě v tom průmyslovém prostředí, protože já jsem z toho pedagogického, já jsem návrhářka a ona právě řekla, že je to takový problém teďka v mnohých školách, že
i když ty studenti prostě zaží těma návrhama a napadama, tak oni prostě nemají přístup k té praxi, k té praktice, že oni prostě například nemají techniku tu průmyslovou, že oni mají napady, jenže nemají vůbec možnost nějak si to vyzkoušet, prostě dát do života. Именно современного нового оборудования, которое позволит работать в этой сфере. Же они просто не имеют модерную технику, которая бы позволила им то скусить неяк. Может быть, возможно, наладить как-то вот эту линию, которая будет от генерации идей к реализации вести, потому что генератором идей является молодежь, студенты, самые креативные люди. Je to určitě, že generují ty nápady mladěž a bylo by strašně dobré, kdyby ten průmysl měl zájem nějak tu generaci, tu mladěž zapojit prostě do toho průmyslu. Jak tady zaznělo a Andrea říkala o tom projektu Local Icon, já jsem ho nebyla úplně účastná, ale sledovala jsem ho a pak jsem byla v průmyslu, jsem se taky několik let pohybovala, takže to jsem si taky oskoušela tu spolupráci s těmi designéry. A jak Tatiana řekla, tam prostě vlastně není vůbec žádná vazba, to je samozřejmě v České republice, na studenty, jako provázanost toho průmyslu se studenty a s těmi školami. Jakoby ani jeden nespatřuje tu důležitost v tom, že oni vlastně jeden od druhého se taky potřebují učit, aby pak vlastně ty náklady, oni jsou velmi, velmi vysoké ty náklady, když ten student prostě přijde do té firmy a vlastně vůbec neovládá jako nic, jo, když se budeme bavit jenom o designérech jako o návrhářích. Oni prostě nejsou, nikdy neviděli ty programy, ve kterých se tam pracuje. To je teda situace v České republice. A to je jenom jedna z věcí, která se odehrává. A vlastně já nevidím vůbec tu snahu, že vlastně, aby teda ti pedagogové, to na výjimky samozřejmě, vůbec nechci generalizovat, ale v tom širokém spektru to tak opravdu jako nezní, aby měli tu snahu prostě navazovat ty kooperace delšího charakteru, že by to bylo prostě součástí těch osnov, protože to je fakt nesmírně důležitý, jo? Ale to se musí odehrávat na té vysoké škole prostě. A vlastně já jsem taková otravná, jo? Tady zase budu ptát na ta média, protože vy všichni s médií máte zkušenost. A vlastně já v médiích neustále jako vidím téma udržitelnosti a nejen v módě samozřejmě, jo. Jakou máte zkušenost s tím, jaký je zájem ze stran médií a jak se vám s nimi komunikuje, jak spatřujete, jestli to má ten efekt, jestli to není. Já to nechci podsouvat, já to se opravdu ptám, jestli to není jako jenom to PR-ko toho tématu. Jo, tak to je má otázka, ještě nemusí to být moc dlouhé, už se blížíme ke konci. Chcete někdo? Ne, dobře, tak média nic, tak tak ano, tak já jsem chtěla tak vědět, jestli tady je třeba někdo fundovaný z těch našich redaktorů. No tak, já totiž ho neznám, tak ale možná vy, tak taky ne, dobře, tak se vám omlouvám. No, já myslím, že jsme vlastně si tak prošli nějaký ten okruh otázek, které jsem si připravila, které jsme si řekli, že by mohl být zajímavý. Ale mám tady úplně ještě poslední takovou otázku a můžeme připravit naši tabulku. A je to otázka pro všechny, nejenom pro naše panelistky. Jak byste popsali vztahy udržitelnost versus móda, design, ekonomika, zákazník,
příroda, člověk. My jsme tady připravili takovou tabulku, kdybyste se nad tím, vy to uvidíte za chvíli, můžeme, bude to tam i v angličtině, takže se nám to tam objeví. Kdybyste tak nad tím popřemýšleli, jako i po té, co jsme si tady teďka řekli nějaké informace, úplně od těch nejpovalenějších ze strany teda toho designu. Já jako cítím, že tady vlastně chybí někdo, kdo by byl z toho průmyslu. Ale to se vlastně opravdu jako neděje. Tam ani jako není zájem, protože to není prostě v tom jejich plánu. Nemůžu mluvit za všechny, protože neznám všechny firmy, české firmy, kterých se to dotýká, ale to, když tam přijde ten požadavek nebo to pozvání, tak se jde vždycky do té produkce přes marketing a marketingu se to velmi líbí, ale pak nám nikoho nepošle nikam. Takže to jsou moje zkušenosti. Takže co byste tam doplnili? Udržitelnost versus móda. Jedno slovo, co vás napadne? Zmizelo. Nebo udržitelnost versus design. Napadá vás něco? Ne, pro všechny. Pro všechny. Já si myslím, že všechny tady tyhle ty slova propojuje jedna věc, a to je vlastní vnitřní přesvědčení. Je to dělat věci srdcem, jako napojení se na tu naši přírodu, na zemi, na Gáju a vlastně nějakým způsobem nechat prostupovat tu energii a opravdu nechat ji na sebe působit, protože já jsem přesvědčená, že země postupuje do nějaké vyšší úrovně a my na to musíme reagovat. A s tím souvisí právě nutnost vývoje té společnosti. A mě vždycky, když mám sklon jakoby k lenosti a nějakým způsobem si říct, jo, na tom nezáleží, nebo tak vlastně je to jedno, tak když si uvědomím, že ta příroda, ta země vlastně jako cítí, co my si myslíme, a to možná by mohla být rada pro všechny, tak si říct, že opravdu ona to cítí a ona je schopná nás vlastně od té své podstaty odpojit. A to mě vždycky nějak zastaví. A znovu jakoby napojí na to, co chci já. Takže to si myslím, že takhle to cítím. Já s tím úplně souhlasím. Tam se hlasí. No řekněte to. Ano, byla to. Je to otázka do publika, protože to se týká nás všech, že jo? My tady nejsme nikdo povolaný, kdo ví všechno. Třeba pro mě, myslím, že i pro dost jiných mladých lidí, leží jako, a nechci znít politicky, ale jako v kapitalismu, protože podle mě jako, a klidně mi to vyvraťte, spoustu jako ten systém, ve kterým jsme jako zvyklí žít a který prostě, se kterým pracujeme a který pracuje s námi, je prostě na jako konzumu založený a s něčím jako je udržitelnost nebo prostě jako omezené zdroje vůbec nepočítá. Protože není jako nastavený na to, aby jako lidi žili v nějaký rovnováze, jak spolu, tak s přírodou a okolím, ale je prostě jako podle mě a některých dalších lidí jako ze své podstaty neudržitelný. A mě by třeba zajímalo, jestli si vy jako odbornice jako z tohoto oboru, což já rozhodně nejsem, třeba myslíte, že je jako možný udělat nějaké odvětví průmyslu nebo biznesu nebo módy 100% udržitelný v současném systému,
který může být jako ze své podstaty neudržitelný. Jestli to vůbec jako je možný bez toho, aniž bychom kompletně jako najeli na nějaký úplně nový model jako celá společnost. Jestli může prostě nějaký takovýhle ostrůvek udržitelnosti přežít prostě, aniž by ho jako převálcovali ty ostatní jako no. Ty jsi právě řekla, že nechceš mluvit politicky, ale je to fantastické, protože jsi politicky mluvila. Tam je to jádro toho problému, dokud tu udržitelnost v našem kapitalistickém systému nebudeme brát tak, jak je třeba, tak to nebude fungovat, protože my musíme, jak řekla moje předřečnice, my musíme prostě žít s tou přírodou. My jsme její součástí této země, kterou zatím jenom vykořisťujeme. A na této zemi by v určité době potom už ani lidé nemohli žít, kdyby se nic neudělalo. Některé ty věci se už dějí, ale je to ještě tak daleko, není to tak silné, že já bych chtěla jenom všechny podnítit k tomu, aby mluvili politicky. Protože jenom tak se může pořadit, že podaří to, že nás bude bavit ta móda, ale přitom bude trvalá. A myslím si, že právě k tomu musíme dospět a domyslet se přes ten kapitalismus. Я не знаю, это, наверное, не вопрос, больше добавлю как тему к рассуждению. Вот то, что я так понимаю, студенты выдвигали идеи, да, если продолжить философскую линию, то тут можно тоже задуматься, если тема sustainability в дизайне станет массовой, вот, что будет тогда? Не набредем ли мы, скажем так, на те же грабли, и что будем делать с массовостью потом? Тут можно рассуждать, продолжать дискуссию в этом направлении. Je to spíš jako nemyšlenky, ale doplněk k těm strašně dobrým slovům, které řekla ta slečna. A je to spíš jako takové strašně filozofické téma, protože jestli my prostě zůstaneme v tom kapitalistickém systému a okay, my přijdeme k té udržitelnosti, jestli my vůbec nezopakujeme ten stejný problém, že my budeme mít tu masovou spotřebu a těch udržitelných produktů. Можно продолжить дискуссию на эту тему, вот какие мысли, как этого избежать, можно ли этого избежать, или опять же мы этого не уйдем от этого, и мы будем придумывать дальше другие новые идеи. Jako teďka bychom mohli prostě se zamýšlet a nějak diskutovat o té otázce. Děkujeme, protože to samozřejmě je to, co rezonuje s tou mladou generací a nejen samozřejmě s vámi, jako určitě s lidmi, kteří se o to zajímají a myslím, že se tady asi všichni shodneme na tom, že prostě ten systém vlastně na to není vůbec nastavený samozřejmě. Na to, aby ta změna přišla, ale vlastně všichni cítíme, že ta změna je nutná. A jenom asi pořád nevíme, jak ji uchopit a jak ji nastolit, protože je na to navázaný celý ten náš životní ekosystém. Že jo? Takže to je velmi složitý. Takže snad tady nezazněl, nebo nevyznělo to tak, že by se hanil průmysl a výroba a ziskovost. Samozřejmě ne, všichni chceme žít, dělat to, co nás baví, být kreativní, protože my jsme jako člověk je velmi kreativní, ale vlastně najít ten jiný systém toho, aby to bylo v té symbioze s tou planetou a samozřejmě s námi. Máte ještě někdo nějakou otázku na kohokoliv tady z našich panelistek? Když vás něco napadne, tak určitě jsou vítané vaše otázky. Není to nutné samozřejmě, můžete se pak ptát jednotlivých klidně osobně. Teď myslím, že to bylo vyčerpávající, tak snad jsme vás tady úplně neutloukli.
a něco nám to všem přineslo, to, tady toto setkání. Takže vám děkuji, děkuji tady všem našim odbornicím a překladatelům, kteří se starali o to, abychom všichni rozuměli všem, to je úžasný. Chci poděkovat samozřejmě Taťáně, že vůbec s námi do toho tady jde, protože to, co tady zmínila, že opravdu to není důležité téma v situaci, která se děje u ní v zemi, tak je vlastně pravda, jako v tom kontextu. Přestože to je důležité téma, tak v tomto kontextu ne. A to je taky důležité, aby jsme si uvědomovali, do jakého kontextu zasazujeme problémy, které řešíme. A chci poděkovat Moravské galerii, že vůbec iniciuje tady takováto setkání a zve sem zajímavé hosty, kteří můžou nám ostatním něco předat, nějaký náhled, něco, co může inspirovat, protože všechny dámy byly velmi inspirativní a jsem moc ráda, že jsem je mohla poznat, protože naše zahraniční dámy neznám. To bylo taky mé první setkání a já vás vlastně tady zvu jménem Moravské galerie, tady ve dvoraně bude takové malé občerstvení, kam se můžeme všichni teď odebrat, osvěžit se po tady tom náročném podvečeru a už skoro večeru a když budete samozřejmě chtít, tak se můžete kohokoliv na něco zeptat. Děkujeme. Hezký večer.